Centrální vysavače Husky jsou dnes již standardním vybavením rodinných domů. Usnadňují a zrychlují úklid díky snadné manipulaci s lehkou 9metrovou hadicí. Principem už není přenášet nebo tahat za sebou mnohdy velmi těžký a hlučný vysavač, zasouvat a vytahovat přívodní šňůru pomalu v každé místnosti. U centrálního vysavače Husky stačí většinou jedna zásuvka na celé patro. Umísťuje se do komunikačních prostor, jako jsou chodby, schodiště, ale také prostory garáže a dokonce i na fasády domů pro pohodlný úklid automobilů venku na vzduchu a na světle. Centrální vysavače Husky nevíří žádný prach. Tento fakt není třeba dokazovat kvalitou použitých filtrů, protože veškerý vzduch je po přefiltrování ve vysavačové jednotce vyfouknut ven mimo objekt. Vysávání s centrálním vysavačem je velmi snadné a zvládne to i malé dítě. Absolutní ticho při vysávání vám zaručí také jen centrální vysavač. Zatímco vy vysáváte, on si hlučí někde v garáži, sklepě nebo jiné nebytové místnosti. Centrální vysavače nevyžadují skoro žádnou údržbu. Stačí jen zhruba jednou za půl roku vysypat velkou nádobu na prach a pokud si objednáte vysavač s filtrací druhé generace, můžete si navíc vyprat filtr v automatické pračce. Tomu vrátí vlastnosti, které měl, když byl nový. U vysavačových jednotek starší konstrukce je demontáž filtru pro laika velmi obtížná. Navíc filtr obsahuje kovové části, které znemožňují kontakt s vodou. Každý nový centrální vysavač Husky je vybaven přídavným papírovým filtrem, který ještě více zjednodušuje jeho údržbu. U těchto modelů je navíc možné vkládat do nádoby jednorázové plastové sáčky touch-free, které zajišťují bezkontaktní manipulaci s prachem v nádobě a s filtrem. Vysávání vody je největší předností značky Husky před konkurencí. Tuto technologii mají u Husky zvládnutou více jak 40 let a úspěšně ji jako průmyslovou schopnost aplikují i do domácího prostředí. Vysávat vodu je možné v saunách, u bazénů, v garážích. Voda přitom proudí potrubím až přímo do vysavačové jednotky. To, že vodu lze vysávat přímo vysavačem bez použití separátoru, je využitelné i při údržbě trubního rozvodu, kdy si každý sám může propláchnout potrubí a tím ho udržovat v bezvadném stavu po celou dobu životnosti vysavače. Voda totiž dostane z potrubí i předměty, které tam nemají co dělat a dostaly se do zásuvek třeba z důvodu zábavné hry dětí. Přitom cenový rozdíl mezi suchým a mokrým vysavačem je jen cirka 4500 korun. Mezi další chytré doplňky patří i štěrbinové zásuvky. Ty bývají nejčastěji využívány zabudované v kuchyňské lince. Stačí jen nohou překlopit uzávěr štěrbinové zásuvky a vše, co je k ní nameteno, je i okamžitě ocáno do vysavače. K dispozici jsou i různé nástavce, které usnadní vysávání ze sedacích souprav, žaluzí a umožní pohodlný úklid na místech, kam byste se dostali až po odsunutí mnohdy velmi těžkého nábytku. Vysávání jemného popela se převážně nedoporučuje. Bez přídavného separátoru prachu je to dokonce zakázáno. Popel je jemný a mastný a velmi rychle ucpe každý filtr. Separátor slouží k ochraně potrubních rozvodů a vysavačové jednotky. Prach doporučujeme vždy nejprve ručně vybrat lopatkou nebo speciálním přípravkem, pak dočistit vysavačem s předřazeným separátorem. S centrálním vysavačem Husky už nemusí být úklid rodinného domu nebo bytu tak neoblíbenou činností, jak tomu bylo dřív. Za pěkného počasí může být dokonce radost si vysát výkonným vysavačem a bez fronty u pumpy své auto. To všechno lze pořídit za rozumnou cenu kolem 30 000 korun v závislosti na velikosti domu a výběru vysavačové jednotky. Centrální vysavače by dnes již neměly chybět v žádné moderní novostavbě. Obraťte se na odborníky.
Firma Nevak má pobočky v Praze, Brně, Hradci Králové a ostatní část republiky pokrývá síť zkušených a proškolených firem. Rádi vám zpracujeme zdarma návrh řešení do projektové dokumentace, včetně cenové nabídky. Můžete se na nás s důvěrou obrátit. Vaše firma Nevak, specialista na centrální vysavače.